80% dětí předtím, než usnou, sní o tom, že se stanou profesionálními sportovci. Bohužel jen hrstce z nich se podaří živit se svým koníčkem, ať už jde o fotbal, tenis, hokej nebo cyklistiku. Ti, co ve sportu uspějí, mají za sebou spoustu dřiny, potu a krve. Je potřeba velké dávky štěstí, talentu a v některých případech bohužel také peněz. Ale tím, že se vám to jednou povede, rozhodně nic nekončí. Práce pokračuje den za dnem, měsíc po měsíci, sezónu za sezónou. V cestě často stojí boj o sponzory, problémy se zraněními a v neposlední řadě boj o místo v týmu. Pojďte se s námi podívat na příběh z jedné sezóny českého profesionálního cyklisty Ondřeje Cinka. Ahoj, jmenuji se Ondra Cinka a odmala jsem na horských kolech. Ondřej Cink from the Czech Republic. Ondra toho v cross country dokázal víc než dost. Je to účastník dvou olympijských her a zároveň mistr světa a Evropy do 23 let. Dvakrát vyhrál mistrovství republiky v kategorii elit, byl třikrát nastupních vítězů na světovém poháru a získal bronz na mistrovství Evropy. Na horském kole jsem strávil většinu svého života. Už jako malý jsem s klukama na vesnici lítal na kole od rána do večera. Začal jsem místním týmu Autotým Stupno, poté jsem přešel do české Meridy, až jsem se nakonec dostal do profesionálního týmu Multivan Merida, kde jsem strávil mimo jiné i po boku Joseho Hermidy úžasné 4 roky svého života. Atmosféra v týmu byla úžasná a určitě na ní nikdy nezapomenu. Tvrdý trénink. Úspěchy. Souznění v týmu. Ani to vám však nezaručí, že vaše kariéra bude pokračovat dál. Když skončila sezóna, tak v horských kolech byla trošku finanční krize. Já jsem se snažil najít nějakou novou smlouvu, protože náš tým, Multivan Merida Biking Team, skončil kvůli nedostatku sponzorů. A to byl další takový impuls v mém životě, kde jsem vlastně nevěděl, co dál, co bude, ale díky dobrým kontaktům z Meridy, tak jsem dostal velice dobrou nabídku ze silniční stáje Merida Bahrain Pro Cycling Team. To bylo něco neskutečného, když mi zavolal vlastně manažer z Bahrajnu, že by tam měli místo pro mě v týmu, a já jsem vlastně tomu vůbec nemohl ani věřit. A takhle začala moje úplně nová cesta v cyklistice, kde se budu měnit z bikera na silničáře. Tým Bahrain Merida je jeden z prvních týmů ze středního východu, který se účastní závodů světové série UCI. Tým vznikl za podpory bahrajnského prince a světoznámé cyklistické značky Merida. But I know with this team we will conquer a lot of races. We will compete in a lot of races. We will be there in front and going as hard as we can presenting this team and this whole effort that has been put. Mimo jiných skvělých cyklistů bude oblékat stejný dres jako Ondra také několikanásobný vítěz Grand Tour Vincenzo Nibali. Silniční cyklistika je označována jako královská disciplína, je nejvíce žádaná mezi diváky i sponzory. Říká se, že cyklista nemůže dosáhnout vyšší mety. Prezentace týmu v Bahrajnu na mě udělala dojem. Byli jsme přímo u prince v paláci, ale myšlenkama jsem byl už v Austrálii, kde jsem za pár dní startoval svoji novou životní kapitolu na mém úplně prvním závodě v silniční cyklistice.
Jako těším se hodně, ale jsem i hodně nervózní, protože vlastně nevím vůbec, do čeho jdu. Andrej Sink, Czech Republic, a mountain biker riding his first ever professional low road race, jumped away from everybody to get himself maximum points over the top of the climb in front of a massive crowd. V Austrálii to bylo super. Byl to můj první závod. Všechny jsem hrozně překvapil, protože se mi ty závody povedly. Byl to první vlastně můj silniční závod a nikdo nečekal, že by se mi mohlo takhle dařit. Mám prostě pozitivní zprávy z týmu od všech. Všichni se těšíme na další závody a na další práci. Ten závod probíhá celkem v klidu, když není nějaká nervózní etapa, že se tam ten člověk veze v tom pelotonu a není to nic náročného, ale občas přijdou etapy, kde je to prostě hrozně náročný. Bojuje se hodně o pozice v tom pelotonu, každý chce být vepředu. A samozřejmě na těch úzkých silnicích tak není prostor pro těch 200 závodníků, aby se vešli dopředu do nějaké zatáčky. Takže tam jsou hodně boje o ty pozice a ten závod je trošku jiný. Jsou to takové změny toho rytmu, chvíli se jede nějaké vytrvalosti, v klidu v balíku člověk se má čas najíst, napít. A pak přijde prostě nějaký kopec nebo finish té etapy a tam už se zase jede na krev, ale ty horský kola, to je hodina a půl na doraz a tady to ta hlavní změna. Cítím se docela dobře, protože jsem měl kvalitní přípravu na Malorce poslední dva týdny. Myslím si, že by to mohlo být super, protože je to těžký závod, kopcovitý. Hlavně jsem dostal poprvé šanci jet jako lídr pro tento závod, takže se hrozně těším a hrozně mě tohle motivuje. Máme za sebou první etapu a nebylo to vůbec jednoduchý, protože to bylo hodně kopcovitý, ale ty kopce nebyly úplně prudký, takže sprinteři tam zůstali a rozhodovalo se tady ve spurtu. Posledních 20 kilometrů se hodně bojovalo o pozice, takže tam bylo hodně nervózní. Bylo tam hodně na lokty, trošku jsem z toho měl respekt dneska, ale dojel se normálně v pelotonu v pohodě a cítili jsme se dobře celou etapu a těším se na ty těžší etapy. Zítra nás čeká týmová časovka, což asi nebude naše parketa silná. Asi tam hodně ztratíme čas, protože pro mě je to třeba úplně zase nová věc, kdy jsem ji neabsolvoval. V týmu máme hodně mladých závodníků, kteří taky jeli maximálně jednou, dvakrát a ještě letos ani neseděli na časovkářském kole. Pro časovkářské závody se používají speciální kola. Většina odlišností vychází ze snahy minimalizovat odpor vzduchu. Z důvodu lepší aerodynamiky se pro časovku používají unikátní rámy, speciální dres a přilba, která je navržená do tvaru kapky pro snížení odporu vzduchu. Časovkářské etapy jsou většinou kratší a zpravidla ne tak kopcovité, tudíž mají kola těžší převody. Na časovkářském kole jsem toho moc nenajezdil, asi tak 2 hodiny před prvním závodem. Je paradox, že jsem ho nikdy neměl ani doma, takže se na něm nemohl trénovat. Když porovnáte horské kolo, na kterém jsem závodil minulý rok, a časovkářský speciál, je to spíše jiný sport než jiná disciplína. Zapojujete úplně jiné svaly a způsob jízdy se nedá vůbec srovnat. Tak mám za sebou první dlouhou časovku a hlavně týmovou časovku, takže první pocit, hrozně to bolí. Je to od startu až do cíle, je to prostě na doraz a dneska mě docela dost bolely nohy, takže jsem se necítil úplně ideálně, ale kluci říkali, že jsem měl dobře, když jsem byl vepředu zrovna na špici, takže jsem vždycky dokázal udělat dobrou rychlost. Takže to jsem rád, že mě kluci chválili, že se nic nepokazil, protože to byla moje takováhle první časovka, takže jsem spokojený, že jsem to hlavně dojel do cíle bez pádu a bez nějakých potíží. Hrozně mě to baví, všechno je to pro mě nový a jsem rád, že to můžu tady zažívat. Prostě jednou se dostanu na Tour de France, tak to byl vždycky můj sen. Vždycky jsem to sledoval jako malý v televizi, takže teď mám šanci o to bojovat. Teď jsme v našem autobuse a tady to je většinou moje místo. Tady se převlíkáme, máme tady vždycky meeting před závodem, pak tam vzadu jsou sprchy, je to opravdu super zázemí, dá se tady něco uvařit. Je připravený, že je nachystaný, jak na startu, tak v cíli, takže
Já se tady jenom převleču a mizím na hotel, kde mě čeká teď masáž a kvalitní večeře, abych kvalitně zregeneroval na zítřejší etapu. Ondra je v horách jako doma. Hodně jeho úspěchů je spojených se závody horských kol ve Valnordu v Andoře ve výšce 2000 metrů nad mořem. Co může mít Ondra rád na 200 kilometrů dlouhých etapách, kde jsou až 20-kilometrová stoupání s obrovským převýšením? Odpověď Ondry je jednoduchá. Prostě rád jezdím do kopce. Konečně jsme měli nějakou etapu v horách, takže na to jsem čekal a potvrdilo se, že v těch kopcích se mi jezdí dobře a že můžu držet tempo s těma nejlepšíma vrchařema, jako je Valverde, Contador nebo Froome. V každém sportu na profesionální úrovni je to o překonávání lidských limitů. 100% nestačí, musíte jet na 110 a ani to vám úspěch nezaručí. Zachovat si vůli a motivaci při 200 kilometrů dlouhých etapách není jen o fyzických silách. Často hraje svou roli i silná psychika. Je to hrozně dlouhý a na konci to hrozně bolelo, ale ještě 400 metrů jsem byl v té hlavní skupině, ale jak se nastoupilo, tak jsem na to neměl nohy už. Přes těch 5 hodin ještě mi tam chybí ta vytrvalost, ale byl jsem spokojený, byl jsem zase s těma nejlepšíma až skoro do konce, takže myslím, že můžu být spokojený dneska. Ondra byl při své premiérové sezóně vhozen rovnou mezi žraloky. Během prvních závodů se postavil na start po boku světových legend, jakými jsou Alberto Contador, Peter Sagan nebo Christopher Froome. Je to World Tour závod, byly tady všechny týmy, vlastně ty nejlepší závodníci na světě, takže velký zkušenosti určitě. Ondra, show his talent again. But also show the lack of experience and of course our goal the next races is to improve in the moment, to take a right decision and right position and right moves, tactical moves, not to lose the time for general classification, because for sure we are counting on Ondrej in the future for the very important races of World Tour calendar. So in the climbs we are very happy that he can be competitive and stay with the best riders in the first stages. Now next step is to improve in the tactics and to see how his regeneration going day by day, to see if we can use, and we believe that we can, the Grand Tour races. So hope that you will come and see once Ondre with hands up soon. Cestování bylo dost, protože to byly etapové závody a cestovali jsme vlastně po každé etapě na jiný hotel, takže cestování a závodů bylo spousta za ten poslední měsíc. Ondra za sezónu absolvoval přes 24 letů a stovky hodin v autě nebo v autobuse. Dá se říci, že většina profesionálních sportovců tráví přes 50% svého času mimo svůj domov. Začátky jsme s Ondrou zažili spolu. On ještě tenkrát hrál fotbal a s tím vlastně skončil. Museli jsme ho přemluvit trochu, ale naštěstí ty kopačky zul. Takže pak jsme nastoupili na kola na krajskou ligu. Tam jsme začali vyhrávat a pak jsme putovali dál na český pohár, až se Ondra dostal do elitního týmu a tam začaly být vidět ty rozdíly, kdy on rost opravdu ve velkého závodníka a šel si za svým. Ondra je spíš introvert. Nepotřebuje se nikde předvádět, nepotřebuje kolem sebe 20 kamarádů, stačí mu jeho nejbližší kolem sebe a v podstatě si jde za svým cílem, dodržuje ty věci tak, jak mají být a to, že je cíle vědomý a poctivý toho, že jde dopředu a ty výsledky se pak dostavují, proto je tam, kde je. Mám volný den, takže vždycky jedu se projezd na hodinu a půl, taková regenerační výška. Vezmu kamarády sebou, jdeme se projezd, pak se zastavíme na nějaký dobrý kafe,
na nějaký dobrý zákusek, protože to k tomu volnému dnu vždycky patří, protože si to jinak dovolit nemůžu, když hodně trénuju. Jsem se potřeboval trošku to tělo aktivovat, takže jsem měl dneska hodně intenzivní trénink, takže náročný. Na tréninku jsem snad zažil dneska úplně všechno, sníh, déšť, sluníčko. Takže teď se nacházíme na tréninku, se připravuju na ty další závody. Jsme na Ještědu, je to kousek od Prahy a asi to mám jako nejblíž k nějakému delšímu kopci. Výjimkou nejsou každodenní výšky trvající klidně kolem 5 hodin. Povinnosti profesionálního cyklisty nekončí u tréninku na kole a závodění. Má také úkoly spojené se spoluprací se sponzory a hlavně musí důkladně pečovat o svoje zdraví. Tělo sportovce je vlastně jeho pracovní nástroj, se kterým často překonává svoje možnosti. Proto je třeba se k němu také podle toho chovat. Dnes už nestačí kvalitně jíst a tvrdě trénovat. Důležitá je také regenerace, silový trénink nebo třeba dechová cvičení. Kromě toho, že Ondra se musí dokonale starat o své tělo, aby bylo v pořádku a musí velmi tvrdě trénovat, tak je také nezbytné pravidelně sledovat posun jeho výkonu za pomoci speciálních testů ve výkonnostní laboratoři. Tyto výsledky nám umožní posoudit nejenom Ondrovo aktuální stav, ale především jeho posun výkonnosti oproti době předchozí a napoví nám, na které problematické zóny v jeho tréninku se máme zaměřit. Tak 1. července se uvidíme na startu Tour de France. Dozvěděl jsem se to vlastně od sportovního ředitele v pondělí, ale už jsme to řešili v průběhu závodu okolo Švýcarska, protože už jsme věděli o zdravotním stavu jiných závodníků. Vlastně to pondělí, tak jsem to dostal akorát potvrzený, že to je 100% a byl jsem za to hrozně šťastný. Slavný závod Tour de France je největší sportovní akce na této planetě. Koná se už od roku 1903 a na letošním 104. ročníku bude Ondra teprve 11. Čechem, který se v celé historii závodu postaví na start. Ondru čeká 21 etap ve 23 dnech, ve kterých ujede neuvěřitelných 3540 kilometrů. Každý rok od 1. července zavládne ve Francii davové šílenství. Vesnice, kterými závod projíždí, jsou honosně vyzdobeny cyklistickou tématikou a karavany přijíždějící z celého světa si svá místa zabírají i několik dní dopředu. Tour de France, to se mi vlastně teď splnil sen, takže jsem hrozně rád, že jsem dostal tadyhle tu šanci tady startovat a já doufám, že dojedu až do Paříže. Já se na jednu stranu hrozně těším, protože to je zase něco novýho a vlastně je to největší a nejtěžší závod na světě. Na druhou stranu se trošku bojím, protože nikdy jsem takhle dlouhý závod nejel. Přece jenom jsem jenom 6 měsíců na silnici, takže to bude zajímavý ta délka toho závodu, z toho mám trošku respekt. Zítra nás čeká první etapa, časovka na 14 kilometrů, takže od zítra to začne. Začíná být trošku nervózní, ale to je asi normální, když startuji poprý na tour. Včera to bylo vlastně neskutečný, nedá se to srovnat s žádnýma závodama, co jsem absolvoval. Vlastně po celé délce té trati 200 km, tak byly všude lidi a to skoro pořád pršelo, takže to je úžasná atmosféra tady. Určitě jsem zahled pár vlajek a i český hlasy, takže určitě nějaký čeští fanoušci jsou už. Jinak jsme přijeli paní hlavně Ondrovi Cinkovi. Když jsme viděli už ve čtvrtek a dneska doufáme, že nikdy nespadne. Samozřejmě přijeli jsme fani našim, takže Romanovi Trojcigrovi, Venkovi Štybarovi a Ondrovi Cinkovi, tak doufejme, že uspějou a přejeme jim krásný 3 týdny.
Každoročně navštíví tento závod okolo 12 milionů diváků. Je vysílán ve 188 zemích světa, kde ho v televizi sleduje kolem 3,5 miliardy lidí. Zájem médií je obrovský. Na závodu se pohybuje kolem 2000 novinářů a ani kousek závodu neunikne televizním kamerám. Na bezpečnost dohlíží dohromady kolem 23 tisíc policistů, včetně elitních protiteroristických jednotek. Přišla tam chvíle, když jsem se zastavil, jen tak se rozhlédl a sám pro sebe si řekl, jak jsem se sem sakra dostal. Ještě před rokem jsem na tur koukal v televizi a závodil úplně jiné disciplíně. A o tomhle jsem mohl jenom snít. Pohodlí závodníků a chod celého týmu se stará mnoho odborníků. Počínaje mechaniky, co se pečlivě starají o kola, přes kuchaře, maséry až po trenéry a sportovní ředitele. So my job it's quite interesting and hard. But for example, I start early in the morning, so I'm preparing the breakfast. I'm doing the omelets, rice, pasta, cheese in the morning, and of course fruit, a lot of fruit. Then when I pick all of my things, then I'm going in my van, then I'm going to the next hotel. In the next hotel I start to do the dinner, I'm waiting for the guys. When the guys coming, then I'm preparing the dinner like this. Obviously everything is like, it's not like at home, but we just used to get what we have, we are doing the meal, the dinner. I meet Andre in the first race in Australia. I did so many races with him, do massage almost on every race, so I know him very well. After race we do just regular massage, legs, back, like 50 minutes. Say Andre is a very good guy, I like him a lot. He has experience as a mountain biker and he knows how to win. And I think that's the most important thing, that somebody knows how to win. He's discovering that environment, road cycling, is nothing to compare with mountain biking. Of course you get strong ability by mountain bike, like driving a bike, like capacity of climbing for a while, time trial and so on. But you are on your own with your own bike and you know the parkour, you saw it, you see it the day before or whatever. So you have pretty control of what will go on during the race. Road race is totally different. It's an adventure every day. And on top of that, you have 200 guys around you with different 20 teams or a little bit more sometimes in some races. And you have your own strategy and the team strategy. And everything has to match together to take the best out of yourself. Andre Sink è un grande corridore. Primo anno in bici a strada, primo anno qua al Tour de France, è un grande onore per tutti noi corridori del Bahrain Merida e sta onorando il Tour nella maniera di modi. Sink è molto importante nel nostro team e infatti si è vista la partecipazione per questo Tour de France. Sedmnáctá etapa patří k jedné z nejnáročnějších. 18-kilometrové stoupání se zastaví až ve výšce 2642 metrů nad mořem na legendárním vrcholu Galibier, kde na Ondru čekala jeho přítelkyně a kamarádi, kteří ho přijeli podpořit. Remember also we had the sprint after 13 kilometers only, so be ready for a very fast start. Přehled jezdců, kteří jsou ve vedoucí skupině, no a jsme velmi rádi, že tam je česká vlaječka díky Ondřeji Cinkovi, který teď cení zuby za Cyrilem Gautierem a před Darwinem Atapumou. A Ondra útočí ze skupiny. No je nejaký skvěle. Je, vypadá výborně.
Fantastický výkon nováčka na třítýdenních etapácích, který tady dnes zažívá další pořádně ostrý křest ohněm při svém prvním startu na Tour. Tohle bude rozhodně jedna z nejtěžších etap, které vůbec ve své kariéře jel. 20 seconds only, yeah? Ari boys, keep fighting, you are doing good. Ty zrovna tady ty dvě horské alpské etapy, tak jsou hodně sledovaný, jel se přes slavné kopce a bylo to opravdu pro ty ryzí vrchaře, takže jsem se chtěl prostě pokusit tam být v tom úniku. A to se mi povedlo, zkoušel jsem to vlastně prakticky každý den na těch kopcovitých etapách a jsem rád, že se mi to vlastně povedlo v ten den, kdy jsem si to opravdu jako přál. I vlastně přes tu bolest toho kolene, tak ten adrenalin byl zrovna ten den silnější než ta bolest. A kamarádi a přítelkyně, tak to mě hnalo vepředu a odměnil se jim, že vlastně přijeli se tam na mě podívat a podpořit mě. Mám bolesti v dlaních a v prstech. Vůbec nevíme, co by to mohlo být. Takže teď dáváme takovou speciální terapii. A snad se to zlepší, zatím mi to otýká víc a víc, takže doufám, že tohle pomůže. To hrozně náročný závod. Už jsem včera po té královské etapě byl hodně unavený. Ještě k tomu mám problémy s dlaněma a s prstama. Nevím, jestli se mi nedokrvujou, nebo nevím, co se stalo. Ani od nás týmu doktoři neví vlastně, co se děje, co to je. Ale starají se tady o mě a snad v tom volném dnu. Tak se to dá všechno do pořádku. Asi poprvé jsem poznal, co to je Tour de France za těch vlastně posledních 9 etap, tak tahle ta byla fakt jako hodně náročná a tam jsem poznal, jak bolí Tour de France. Bylo to strašný dneska. Jel se mi hodně špatně. Měl jsem takovou krizi, že jsem možná podcenil jídlo, nebo prostě jsme dali do těch kopců, tak jsem ztrácel sílu čím dál víc a víc a ke konci už to bylo úplně strašný, ale dojel jsem to. Hodinu a půl se mi tam jelo jako dobře. Normálně jsem dělal svoji práci, ale po hodině a půl tak mě začalo bolet koleno, takže jsem musel zpátky za peloton k doktorovi, ten mi tam nastříkal nějaký spray. Dostal jsem nějaký prášky na bolest, tak to pak bylo chvíli dobrý, ale asi 40 km do cíle, tak mě v tom začalo hrozně píchat a bojoval jsem sám se sebou. Jo, tak prášek na bolest určitě pomůže, ale není to úplně ideální pro to tělo, ale to si myslím, že není ani ta celá Tour de France ideální pro tělo. Je to opravdu náročný závod a moje tělo teď poznává, co to je vlastně nejtěžší závod na světě. Yes, Andre suffer a problem during the race at right knee. He came from mountain bike and now road stages for him is a new experience. So probably the situation is due to sufferance of the knee. I hope is Andre can finish the race. This day is a very hard stage for him and for all our team. Závod Tour de France patří k jednomu z nejtěžších závodů na světě. Z 219 závodníků, co se postavili na start letošního ročníku, jich jen 167 projelo vítězným obloukem na Champs-Élysées. Ondra bojoval statečně, ale jeho sen se rozplynul v jedné z posledních etap. Právě jsem se vrátil z Francie. Bohužel jsem Tour de France nedokončil kvůli zdravotním problémům. Už posledních 5 etap jsem měl bolesti v koleni a ty poslední dny už mě opravdu to koleno hodně bolelo. A včera v té 19. etapě tak musel jsem se rozhodnout, jestli pokračovat nebo skončit, bylo to těžký. Jel jsem asi ještě 15 minut v koloně aut vedle sportovního ředitele a přemýšlel jsem, jestli pokračovat nebo skončit, ale ta bolest byla tak veliká, protože ta etapa měla
200 kilometrů a to bych s tou bolestí nezvládl. Člověk si může naplánovat každý svůj krok, ale realita se pak většinou liší. Osud Ondru odvál díky konci svého týmu do silniční cyklistiky, kde zažil úžasnou sezónu, o které může většina lidí jen snít. Nabral tu spoustu životních zkušeností a co bude dál? Život je fakt krátký na to, abyste stihli udělat všechno, co byste chtěli. Čeká se od vás, že budete dělat to, z čeho je nejvíce peněz. To, co je nejlepší pro vaši kariéru. A málo se ohlížíte na to, co doopravdy chcete. Doopravdy jsem se chtěl dostat na Tour de France, zažít tu atmosféru a tenhle sen jsem si jako zázrakem splnil. Je čas odškrtnout si další položku z mého seznamu snů. Je čas vrátit se na bajky. Je čas připravit se na olympiádu v Tokiu. Chci olympijskou medaili. Asi si teď myslíte, že jsem naivní. Možná. To se teprve uvidí. Dneska mám znova. Takže Tour de France vždycky znova. Takže ne, to je blbý taky. Ještě se mi daří nebo zase znovu. Jaký sen, ne. Já už se do toho zamotávám, že to možná. Ty krása, taková blbost, jo. Budu absolutně možný. Tak na to kašlem, já to musím dělat. A když to tam máš už hodněkrát. No to je, já to nějak poskládám.